Pokoušel se někdy někdo stanovit poměr mezi hádkou na jedné straně a oceněním a pochvalou na straně druhé? Určitě. Na to byly dělaný celý docela výzkumy, pan Goodman se tomu věnoval a vyšlo mu jednoznačně najevo, že zhruba na jednu hádku nebo rozpor v partnerském světě by mělo připadat 5 pozitivnějších scén, podobně třeba jako oceňování, pochvála, přijetí. Co se vztahem dělat, když jeden partner potřebuje více dostávat i brát a druhý méně? No, to je asi úplně normální, že nemají úplně stejné potřeby, že jeden vždycky potřebuje víc něčeho a druhý méně něčeho. První věc je, musí o tom vědět, že ten druhý něco potřebuje a že já něco potřebuju, musí umět o tom mluvit. Jediná možnost.